Dobrý den nebo ahoj. V tomto videu bych vám chtěl ukázat, jak si vytvořit autentický dobový indiánský vzor. Zdůrazňuji, že je autentický, protože právě autenticita je kámenem úrazu velké většiny hobbystů i výrobců indiánských replik. Troufám si říct, že 9 z 10 vzorů, se kterými se setkáte, tak je neautentických. Dobové indiánské originály vykazují poměrně konzistentní design i architekturu. Indiánské vzory nevznikaly náhodně, na základě nějakých momentálních hnutí mysli, jak se mnozí domnívají, ale byly vždy součástí stylu tlupy nebo kmene. Ten byl zase součástí stylu té či které kulturní oblasti. Je to logické, protože žádný člověk není ostrov sám pro sebe, ale vždy je součástí nějaké kultury a jejich stereotypů, které jej zásadně ovlivňují. U indiánů tomu nebylo jinak. Právě proto vykazuje většina indiánských výrobků rysy typické pro daný kmen a období. Každý kmen měl vyvinutý specifický design, kterým se více či méně odlišoval od kmenů ostatních. Tento design se navíc měnil s dobou, tak jak se měnila móda a trendy. Kmenový či oblastní styl respektoval proporce výrobku, materiály a v neposlední řadě i vzory. Ve většině kmenů starší ženy radili těm mladším, vedli je a učili, jak navrhovat, vyšívat či malovat vzory a jakým způsobem, aby byla zachována kmenová tradice. U některých algonkinských kmenů, jako například u Cheyenne, existovaly společnosti vyšívaček a výrobců parfleší, jakési řemeslné cechy, které dohlížely nad kompaktností, konzistencí a stylovou čistotou vzorů. Například bylo určeno, které barvy se smí kombinovat se kterými a podobně. Ženy, které nebyly členky vyšívacího spolku, vůbec nesměly žádné vlastní výšivky nebo parfleše vyrábět. Některé typy vzorů či kombinace barev byly indiány považovány za posvátné s tím, že pocházejí od vyšších duchovních sil a mohou lidem či rodinám, které je vlastní, přinést požehnání. I to byl důvod, že nebylo zcela možné pouštět si při výrobě fantazii na špacír. Samozřejmě docházelo k tomu, že se kmeny v určitých ohledech vzájemně kulturně ovlivňovaly a vzory a proporce přebíral jeden od druhého. Navíc docházelo k mezikmenovým obchodům, zboží měnilo majitele. Docházelo k mezikmenovým sňatkům, takže žena, která se vdala do jiného kmene, mohla částečně smíchat vzory, které znala ze svého kmene, se vzory kmene nového. Přesto všechno jsou dobové indiánské vzory a proporce výrobků poměrně vysoce konzistentní, díky čemuž můžeme dnes více či méně přesně identifikovat, na základě proporcí, použitých materiálů a vzorů, od kterého kmene nebo oblasti a ze kterého období pochází ten či onen předmět. Při výrobě vzoru můžete jít v podstatě třemi cestami, přičemž dvě ty cesty jsou takovými krajnostmi a ta třetí cesta je něco, čemu se říká zlatá střední cesta. Tou jednou krajností je, že vlastně uděláte přesnou kopii nějakého originálního dobového výrobku, a ta druhá krajnost je, že si vlastně ten vzor vymyslíte, že si ho uděláte úplně podle sebe, tak jak vám to přijde. A ta třetí, ta zlatá střední cesta je v podstatě, že si ten vzor navrhnete sami podle sebe, ale zároveň budete respektovat ty dobové indiánské kmenové a dobové rámce. Takže ta první možnost je možnost, kdy uděláte přesnou kopii nějakého indiánského originálu. Je to taková cesta pro ty, kteří chtějí být autentičtí, ale zároveň třeba ještě nemají dostatek odvahy, aby si udělali třeba nějaký vlastní vzor a bojí se třeba, že by něco pokazili, takže radši okopírují nějaký originál, aby prostě byla jistota, že to udělají dobře. Mnozí lidé a mnozí hobbysté nebo i přímo indiáni tady tuhle praktiku kritizují, myslí si, že to prostě není dobré dělat přesné kopie nějakých originálů. Já si myslím, že to ničemu nevadí. Sám to někdy dělám, i když většinou to nedělám. Většinou si vytvářím vlastní vzory, ale prostě pokud se třeba necítíte nebo si chcete udělat kopii nějakého výrobku, tak samozřejmě v případě, že to nebude nějaký magický předmět, ať se to třeba týká nějakého štítu, nebo nějaký medicinový vák, nebo nějaká prostě magická kresba, tak si myslím, že to není nic proti ničemu a že to nevadí. K tomuto přesnému kopírování originálu je potřeba říct, že
nejde jenom o to přesně skopírovat ten vzor, ale také, že byste měli dodržet ty rozměry toho výrobku. To znamená, aby ten výrobek nebyl nějak menší než v originále, nebo aby naopak nebyl větší než v originále. A taky samozřejmě, abyste dodrželi poměr jednotlivých stran, aby třeba ten výrobek nebyl příliš bachratý do šířky, nebo zase naopak příliš protáhlý. Druhou krajností je příliš mnoho kreativity a originality, či dokonce bezuzdné fantazírování. Tato varianta je v praxi častější než ta první. Většina lidí, kteří jdou touto cestou, netuší, že design indiánských kmenů měl svá poměrně přísná pravidla. Jiní to tuší, ale nemají mentální, umělecké či jiné kapacity na to tyto vzorce nastudovat, nebo nemají dost informačních zdrojů, ze kterých by mohli čerpat. Tak si vymýšlí, co je právě napadne, ovšem odborníci a znalci jejich fantazírování poznají na první pohled, stejně jako nízkou úroveň jejich znalostí indiánských vzorů a reálí. Příznivci této cesty často argumentují, že vyjadřují své já, vyrábějí věci, jak to cítí. Na tom jistě není nic špatného, ovšem pak už nelze mluvit o indiánských replikách, jako spíše o vlastních kreacích, které s původními indiánskými reáliemi nemají mnoho společného. On je to totiž případ, s kterým se setkáváte velice často, že lidi si pouští svou vlastní fantazii na špacír, že si to prostě udělají tak nějak podle sebe, podle své vlastní invence a zapomínají často na to, že ty kmenové vzory měly svoje poměrně přísná pravidla, přísné proporce tam byly, ty vzory se řídily poměrně striktními pravidly. Jo. A ten člověk, když si to prostě udělá podle sebe nebo smíchá dohromady nějaké vzory z té doby, od toho kmene, přidá do toho vlastní fantazii a výsledkem je vlastně úplně nějaký nesmyslný myšmaš, který nemá ani hlavu, ani patu. Pokud samozřejmě někdo tady těm věcem nerozumí, nezná je, nevidí do nich do hloubky, tak to samozřejmě nepozná, ale pokud tu věc uvidí nějaký odborník, nějaký člověk, který od toho vidí, tak jako okamžitě pozná, že je to nějaký výmysl nějakého hobbysty nebo nějakého výrobce replik, který prostě nezná ty reálie a vymýšlí si. Jo. Třetí cesta vede zlatým středem, v podstatě v sobě zahrnuje plně obě předchozí cesty, tedy vlastní kreativitu, stejně jako respektování dobových i kmenových rámců. V podstatě jde o variantu, kdy člověk navrhne vlastní, unikátní a individuální vzor, ovšem současně respektuje rámce dané doby a daného kmene. Tehdy je ovšem nutné tyto rámce dobře znát a k tomu je potřeba mít k dispozici obrázky co nejvíce dochovaných originálů od daného období a daného kmene. Pokud si chcete například vyrobit pouzdro na nůž, tak je potřeba si přesně rozmyslet, jakého kmene a jaké doby. Jo? Není možné se udělat prostě jenom tak indiánské pouzdro na nůž bez hlavy a paty, ale je potřeba si říct, protože je veliký rozdíl, jestli třeba budete dělat lakotské pouzdro, jestli budete dělat černonožské pouzdro. Je rozdíl, když budete dělat třeba lakotské pouzdro, tak jinak ty pouzdra vypadaly v roce 1840 nebo 1850 a jinak ty pouzdra vypadaly v roce 1870. Takže je potřeba si přesně ujasnit, co budu dělat, jaký kmen, jakou dobu. A když si to ujasníte, tak je potom potřeba postupovat tak, že si vlastně seženete co nejvíc dochovaných obrázků, originálů z té doby a té věci, toho předmětu, který vás zajímá. To znamená, pokud chcete dělat lakotské pouzdro na nůž 1870, tak si zhromáždíte co nejvíc lakotských pouzder na nůž originálních fotografií z té doby, plus minus třeba 5 až 10 let. Potom vlastně ty obrázky srovnáte, vyhodnotíte je nějak a vlastně je potřeba si všimnout nějakých společných znaků, které vlastně ty pouzdra nebo ten předmět, které vykazují. To znamená, všimnete si, že se třeba používaly určité barvy, určitý vzor, určitý rozměr, má to prostě určité pravidla, které je potřeba z toho tak nějak pochopit a potom následně, když budete vlastně vyrábět tu repliku, tak tady ty pravidla respektovat. Dneska žijeme v informační době a myslím si, že dneska už není problém, pokud třeba zháníte nějaké fotky indiánských originálů, tak sehnat jich poměrně celou řadu. Jednak zde máme různé knížky a katalogy, kde je nafocena spousta dobových indiánských originálů, ale především jsou to dneska různé galerie nebo muzea nebo soukromé sbírky, které ve velkém množství mají ty indiánské originály nafocené digitálně a jsou dostupné online. Jo? Takže já jsem dokonce pro vás vypracoval takový seznam
odkazů z muzeí nebo galerií nebo různých soukromých sbírek, které jsou online, které se dají najít na internetu. Takže když se podíváte do popisu videa, tady toho videa, tak tam najdete odkaz na stránku, kde je seznam na všechny možné dostupné online galerie a různé databáze dobových indiánských originálů. Další možností je třeba účast v různých diskuzních skupinách, třeba na Facebooku nebo někde jinde, kde samozřejmě těch fotografií, které by vás mohly zajímat, se objevuje velká řada, nebo se tam třeba můžete zeptat, pokud vás zajímá něco konkrétního, tak se můžete zeptat a lidi, pokud samozřejmě mají v obrázky té či oné věci, tak vám samozřejmě ty fotky poskytnou. Platí pravidlo, že bychom měli dělat to, co bylo typické pro daný kmen a dobu, a ne to, co bylo teoreticky možné. Měli bychom se vyhnout všem výstřelkům, i když i tyto se mohly někdy vyskytovat. Je třeba si uvědomit, že roli hrají celkové proporce výrobku, proporce vzoru, kombinace barev, tvar vzoru a další parametry, které je třeba dodržet. Když už máte databázi nějakých těch obrázků toho předmětu z toho období, které vás zajímá a toho kmene, který vás zajímá, tak už potom můžete samozřejmě začít vymýšlet ten svůj vlastní vzor s tím, že můžete postupovat tak, že můžete prostě zkombinovat třeba jednotlivé prvky těch daných výrobků, můžete tam třeba změnit barvy nebo prostě udělat to nějak jinak, ale vždy byste to měli dělat s velikým citem pro věc a vždy tak, abyste nevybočili ven z těch kmenových a dobových rámců, aby to vždycky prostě zapadalo do toho konkrétního daného stylu té doby a toho kmene. Aby prostě, když byste vzali ten váš výrobek, ten váš design a vlastně ho dali vedle těch dochovaných originálů z té doby a toho daného kmene, tak aby ten originál prostě zapadal do té řady těch dobových originálů. Jo? Aby nějak nevybočoval z řady. Někteří lidé, které bych označil za designéry, jsou takové trošku hračičky. Sám se mezi ně počítám, já vždycky, když třeba vytvářím nějaký vzor, tak se vždycky snažím jít až na hranici dokonalosti, takže ten vzor nějak tak jako vymaturovat, aby byl opravdu vychytaný, takže se jako nesmířím jen tak s něčím, takže vždycky jako s těma vzorama hodně laboruju, dokud nejsem jako spokojený, dokud mi to nepřipadá, že to je dokonalé. K tomu je možné použít takové technické pomůcky. Jednou z možností je použití softwaru nebo nějakého vektorového editoru. Výhodou takového programu je, že lze snadno testovat kombinaci různých vzorů. Pomocí pár kliknutí lze prohazovat barvy a podobně. Mezi nejznámější placené patří Adobe Illustrator, Corel Draw nebo Affinity Designer. Nejznámější editor, který je zdarma, je Inkscape. Nevýhodou je, že se člověk musí s vektorovým editorem naučit pracovat, což může být pro mnohé složité. Další možností je použití kopírovacího zařízení. V podstatě dneska se ty zařízení prodávají pod názvem multifunkční zařízení. Je to v podstatě kombinace tiskárny, skeneru, případně dalších zařízení. V podstatě celá ta věc funguje tak, že si vždycky nakreslím, když třeba vytvářím vzor nějaký, řekněme třeba na pouzdro na nůž, tak si vlastně nakreslím perem nějaké ty obrysy a udělám si třeba základ nějakého toho vzoru, a potom na tom kopírovacím zařízení si to namnožím, aby vlastně těch kopií měl více. A pak si do toho různě kreslím barvičky, třeba to vymalovávám pastelkama, ty jednotlivé okýnka a zkouším samozřejmě různé kombinace tak, až najdu tu kombinaci, která mi sedí, která se mi líbí. A k tomu právě to kopírovací zařízení může velice dobře pomoct, může nám to hodně usnadnit práci a zrychlit. Co je další věc, která hodně dobře pomáhá, tak je využití milimetrového papíru. Zejména pokud korálkujete korálky seed beads, tak ten milimetrový papír je hodně praktický. Milimetrový papír se dá stáhnout třeba na internetu ve formátu PDF, potom si ho vytisknete na tiskárně a vlastně máte papír, který je rozdělený po jednotlivých takovou mřížku, po jednotlivých milimetrech. Funguje to dobře proto, protože korálky seed beads, ta jedna řada má většinou, nebo šířka jednoho stehu korálku seed beads má přesně 2 mm,
To znamená, že vy si vlastně můžete ten vzor, hlavně pokud je ten vzor třeba složitější, tak si ho můžete krásně na tom milimetrovém papíru rozkreslit. Jo? A vlastně využijete toho, že vlastně ta šířka té řady u seed beads je přesně 2 mm, takže na 1 cm vám vyjde přesně 5 stehů, čehož vlastně můžete využít při rozkreslování toho vzoru. Když si připravujete ten vzor, tak vždycky doporučuji si ten vzor dělat v měřítku 1:1, to znamená tak, jak ho potom budete vyšívat do té kůže. Jo? Předtím, než začnete skutečně vyšívat ten vzor, tak je dobré ho mít namalovaný ten vzor na papíru 1:1, prostě přesně v tom měřítku, tak, jak ho budete vyšívat. Samozřejmě, že barevně tam budete mít vyznačené ty barvy tak, jak budou v tom konečném vzoru. Tohle je z mé strany všechno, já vám děkuji za pozornost a budu se s vámi těšit na shledanou u dalšího videa.